Dobrý den, já to malinko uvedu na pravou míru. Paní Machytková sedí tam a bude připravena případně odpovídat na vaše dotazy. Já se jmenuji Barbara Protivánková, mám na starosti PR ve škole a taky spěchám na vlak. Takže z toho důvodu jsem si dovolila požádat o to, abych mohla vás předběhnout. Waldorfská základní a mateřská škola v Olomouci je poměrně novum. Je to vlastně soukromý subjekt, který funguje v Olomouci 5. rokem. A nicméně jsme zde i jako reprezentanti jedné z nejmodernějších pedagogik. Waldorfská pedagogika bude zanedlouho slavit své 100. výročí, ale jako pedagogický systém je to jedna vůbec z nejmodernějších cest k člověku a k vývoji člověka. A protože jsme specifická pedagogika, tak já jsem si připravila takový waldorfský PowerPoint. Člověk se na svět rodí připravený ke kreativnímu a inovativnímu uvažování. Mnozí pedagogové říkali, že vlastně dítě narozené je taková tabula rasa, něco úplně prázdného, co musíme naplnit. Pedagogické systémy přišly na to, že to není úplně zcela pravda, nicméně je velmi důležité, jakým způsobem přistupujeme k tomu jednotlivci, aby byl schopen v životě obstát a aby se třeba jednoho dne do života nepostavil s tímto výrazem. Potřebujeme, abychom je připravili na život. I zakladatel této pedagogiky Rudolf Steiner říkal, že všechny tyto školy musí být školami života. Proto jsme tady, abychom vás přesvědčili o tom, jakým způsobem vlastně pracujeme s dětmi. Naším cílem není tenhle model. Naším cílem je přivádět do života kreativní lidi, kteří jsou schopni si poradit v jakékoliv situaci. Jsou to lidé, kteří překonávají sami sebe, jsou to lidé, kteří se snaží o to, aby nějakým způsobem vytěžili z vlastní zkušenosti. Zkušenost je to nejdůležitější, co v této pedagogice máme. Všechno vyučování probíhá zkušeností. Vy si říkáte, že elektrotechnika a technologie je něco, co zatím nezaznělo. Ale my zase říkáme, nechejte děti vyvinout adekvátně jejich věku, dávejte jim dostatek podnětů pro to, aby byly schopné řešit životní situace, nechte je jakési modely těchto situací zažívat v tom pravém věku a oni budou schopni přinášet vám inovace a kreativitu do vašich firem. Určitě znáte příběhy i takto bláhových lidí, díky kterým ale se vždycky lidstvo posouvá. Naše děti se nebojí jít do něčeho nového, nebojí se do toho vnášet svého ducha a nebojí se přinášet i určité poznatky, které už třeba někdo jiný objevil. Naše děti se snaží ve všem hledat to nové. A potom to třeba taky může dopadnout takhle. Děkuji vám za pozornost.